Demali úplně vybouchl. Frajer. No a pak tady máme ještě kousek, který mi dneska někdo poslal je to zajímavý, vůbec nechápu, co se děje kolem toho, ale pustíme si to, zajímá mě to třeba, to bude zajímavý i pro vás. Proč byste měli přestat podporovat Poppy Playtime? Jaký drámo kolem toho? Začalo v roce 2014. Dobrý den. Mark, děkuji za 11 tisíc, tady zpět. 2014, kdy vyšla jedna malá indie hra s názvem Five Nights at Freddy's. Následující rok... Jo, on bude určitě to, on bude nasranej, že... On bude určitě nasranej, že to kopíruje Five Nights at Freddy's. Rayvox skončil, Rayvox dostal od YouTube stopku, že prej jenom reuploaduje content, nebo co? Vyšly hromady podobných indie titulů, který měli to štěstí a uchytili se nějak v mainstreamu. Například Undertale, Baldi's Basics, Bendy and the Ink Machine, Telltale a hromada dalších. Nyní jsme v roce 2022 a máme tady další takovouhle indie hru. Jmenuje se Poppy Playtime. V čem se ale liší Poppy Playtime od všech tady těch fandomů, který jsem právě jmenoval, je to, že tady ta hra nebyla vytvořena nějakým nadšeným vývojářem, který toto udělal jenom tak, protože chtěl. Tato hra vznikla silně na monetizace a profitu a příběh jejího vzniku je plný nenávisti, úzkosti a ubližování ostatním. V tomhle videu si řekneme pravdu o Poppy Playtime a jejich vývojářů. A řeknu vám tady důvod, proč tuhle hru nepodporuju a myslím, že vy byste neměli taky. Tohle bude nejspíš trochu vážnější video a asi i delší, než ode mě jste zvyklí, takže udělejte si něco dobrýho k snědku. Mě zajímalo, jaký důvod, to je jenom kvůli tomu, že udělali hru, aby z toho měli prachy. Od uživatele jménem Ackercoaster. V tomhle tweetu tvrdil to, že Mob Games vykradli jeho hru s názvem Venge. Tenhle tweet už je tam nějakýho půl roku, ale až teprve teďka měsíc zpátky začal nabírat na popularitě. Ackercoaster k tomuhle tweetu dál přiložil různé důkazy a porovnání jeho hry s Poppy Playtime, jak design určitých postav a některých levelů jsou extrémně si podobný, i přestože Ackercoasterová hra... Jako neřekl bych extrémně... Jediný, co tam mohl prakticky asi dát, tak je tohleto, jo. Ale jinak tam nějakou podobnost jako nevidím, to jako co, jakože... Hra Venge byla vydana dřív než Poppy Playtime. Normální člověk by tady asi nad tím mávl rukou. Teď přece teďka frčí tady ten koncept těch hororových her, že jdeme do nějaké opuštěné budovy a něco nás tam honí. Kde věci už začínají být trošku komplikovaný je to, že Ackercoaster a Mob Games mají ze sebou docela dost hlubokou a nemoc příjemnou historii. A proto tady ty shody v designu jsou mnohem víc, než jenom pouhá náhoda. Další věc, která byla přidělena teď k tomuhle tweetu a která je momentálně nejzásadnější, je doc dokument, který obsahuje celou zpověď a zkušenosti Ackercoastera, co prožíval s Mob Games a jak členové tohoto týmu s ním zacházeli a co se dělo za strašné věci behind the scenes. Tento dokument je poměrně dost obsáhlej a ne úplně veškeré věci tam jsou důležitý, takže nebudu zmiňovat úplně všechno, co tady v tom dokumentu je. Takže pokud vás tady to zajímá a chcete fakt jako každý detail si pročíst, tak link na tento dokument dám do popisu, ale v tomhle videu zmíním pouze ty fatální a nejdůležitější věci, o kterých potřebujete vědět. Aby jsme vůbec pochopili, proč se Poppy Playtime ocitlo v situaci, v jaké je, musíme se vrátit do roku 2018, kdy tady to vše začalo. V tomto roce Ackercoaster a Mob Games, nebo jak je známe pod názvem jejich animačních kanálů Enchant Mob, tak byly pouze animační kanály a dělali animace na různé songy jako z Five Nights at Freddy's a nebo Bendy and the Ink Machine. A pro Ackercoastera Enchant Mob byl něco víc. Oni byli jeho idol a bral si od nich inspiraci a chtěl být jako oni. Eventuálně Enchant Mob si všiml Ackercoastera. Enchant Mobův manažer skontaktoval Ackercoastera přes Discord a začali spolu diskutovat o různých smlouvách a různých spoluprácích. Dále tady ta zpráva je trošku vytržená z kontextu, takže nemůžu soudit, jestli toto bylo plánováno předem nebo ne, ale manažer z Mob Games chtěl s Ackercoasterem udělat jakýsi meeting přes hovor v Discordu. Jelikož data tady z těchto zpráv jsou úplně stejný jak z těch předchozích,
tak nejspíš usuzuju, že nic nebylo naplánovaný předem. Hacker Coaster nevěděl, že bude chtít volat s ním a tak nebyl schopen se přizpůsobit dopředu. Ale právě v moment tady toho dění Hacker Coaster streamoval. Ale Zach, neboli ten manažer, na něho nalíhal, ať tenhle stream ukončí a ať jde okamžitě volat, protože tady ten meeting je mnohem důležitější než jeho stream. Což v případě, pokud by si nějak domluvili jako, tady ten... Jako není to úplně hezký, ale určitě to byl fakt. Termín dopředu a Hacker Coaster mezi tím streamoval, tak je to poměrně neformální a neslušný nedodržet ten termín. A zase na druhou stranu, pokud Zach takhle vypálil odnikud, tak by mu měl dát nějaký prostor a mít pochopení, že momentálně něco třeba dělá a nejlíp navrhnout a zhodnout se na nějakým termínu, kdy tady ten meeting udělají. A... Jaký je tvůj názor na videa, která jim překládají anglickou verzi? The story behind Poppy Playtime is a strange one. A popular indie game that seemingly came out of nowhere. Claims of plagiarism, an NFT scandal, and accusations of being a cash grab. There's darker stuff though. Allegedly, the people behind Kámo, the game took ale ukaž mi youtubera českýho, který vyloženě tohle nedělá. To je šílený tohleto, mě mrdá fakt. Ale jako on to udělal delší o 6 minut, takže kudos asi for that, no. Ach, bože můj. A ne prostě teďka hned. Taky prosím mějte na paměti tady v průběhu tohohle celého, že obě dvě strany jsou momentálně nezletilí v roce 2018. Takže moc nějaká Aha. formalita tady nehraje velkou roli. Během tohohle meetingu Zach navrhl Hacker Coasterovi, ať přestane animovat. Tady řešíme biznismeny, tyhle velký vývojáře a přitom jim není ani 18. Já jsem to říkal, že brzo ty hry budou dělat prostě lidi, kteří jsou děti. A přidá se k FreeA Display, což je taky taková jedna animační skupina. Bylo mu taky řečeno, že pokud to neudělá, tak nikdy nebude úspěšný a nebude si moc dovolit věcí jako třeba auto. Protože v tu dobu Hacker Coaster nevydělával úplně nejvíc a měl jenom tak sem tam něco pro sebe. Kdyby akceptoval tu dohodu, tak by to znamenalo, že by nemohl točit už videa na svůj kanál a musel by se plně dedikovat této skupině. Což on nechtěl, tak tuto nabídku odmítl. A od téhle doby věci už nebyly dobrý. Následně Hacker Coaster byl přidán do jedné skupiny, kde byl Enchant Mob a další tvůrci. Tohle bylo pro Hacker Coastera totální paradise. Dostal se mezi své idoly totální a říkali mu, že brášku. S ním chcou být kamarádi a že chcou prostě s ním spolupracovat. Hacker Coaster ale napadlo udělat jednu rozumnou věc a to je si projít tu skupinu, co se tam dělo předtím, než on se připojil. Co se mu podařilo zjistit sere, je to... To mě sere. Vždycky, když přidáš někoho do nějaký skupinový konverzace, tak se může kouknout na veškeré ty zprávy, co tam byly zpětně. Proč prostě? Jako když byla ta konverzace za něčí nepřítomnosti, tak proč by měl se on koukat o tom... Jako asi chápu kontext, ale třeba tom Discordu je třeba fakt jako těžký. Něco takového mazat zpětně. A kvůli každému přidanému uživateli mazat... Prostě měl by to jít někde nastavit. Vždy blokují staré růmky. Jako jo, no mě by aspoň jako možnost, protože hodněkrát jako chci pozvat někoho do skupiny a říkám si ty vole, co když bude vole nasranej, že jsme se tam bavili o něčem, že jako třeba zjistí, že ta skupina už existovala díl a my nepozvali jsme ho celou tu dobu, pozvali jsme ho až teď. Prostě hodněkrát jsme ani nechci nikoho pozvat kvůli tomu. Že před jeho příchodem si tam z něho dělali srandu a různě ho urážili. Například psali emoji jeho staré ikony a vedle toho dávali emoji zbraně. A nebo si dělali srandu z toho, že má rozbitý monitor. Za další 3 měsíce o něm začali mluvit už špatně i veřejně. Co takové to je veřejně psali, bylo třeba... To je fakt, normálně ho tam mímovali ty vole, 18 minus lidi ho mímovali na Discordu. To je podle mě nafouknutý drama, asi jeden borec tam vytál všechno, vysadil věci z kontextu, prostě vypadá to hůř, než to ve skutečnosti je. A youtubeři se toho chytají, protože Poppy Playtime je trendy a prostě zase se tady snaží na to dělat views a borec a kopíruje video, který se na tom snažil přiživit. Asi takhle nějak ty vole, jako za těch 6 minut mě nepřesvědčilo tohle video, že by se jednalo o nějaký zásadní problém. Až na ně klasický případ, kde prostě borec něco dělal s někým společně a pak se nepohodli a teďka prostě na ně solty. Tak proti ním vykročil prostě veřejně.
Dobrý den. Agonilil, děkuji za 14 tisíc, vítej zpět. A že si myslí o tom, že je trash a že má přestat animovat. Jelikož toto šlo od někoho, koho měl aha, jako idola a ke komu zlížel, tak tohodle ho hodně zasáhlo a byl z toho poměrně dost špatný. Jelikož toto bylo no, veřejný to věřím, no, a vědělo o tom několik lidí, tak museli se omluvit jenom z formality a od téhle chvíle jenom veškeré pomluvání se děje pouze soukromně. Téměř vždycky, no, když Acker Coaster jako v každý našel firmě nějakou pomluvu o něm nebo něco škaredého, tak většinou se vymluvili na to, že to byl jenom vtip, anebo že je to vytržený z kontextu. Jenže o takových věcech jako smrti by se úplně nemělo vtipkovat a k většině tady těm zprávám měl kontext a i tak to vypadalo otřesně. Takže Acker Coasterovi bylo už jasné, že toto nejsou žádné vtipy nebo Reddit něco vytrženého z kontextu. Tohle jsou pouze vymluvy na to, jak ho pomlouvají. Každopádně toto nebylo zdaleka to nejhorší. To nejhorší teďka právě přijde. Všechno aha, to začalo tady no tímhle videem. Jsem si jist, že určitě mnozí z vás to znáte. A nebo pokud ne, tak jste aspoň viděli tady ten náhleďák. Jedná se o animaci, kterou udělal Enchant Mob na písničku Build Our Machine od DA Games. Zech poslal toto video Acker Coasterovi, aby mu řekl, co si o tom myslí. Acker Coaster si ale v této animaci něčeho všiml. A to je to, že má úplně stejný outro, jako on používal už poslední dva roky. V outro tohohle videa totiž hrála skladba Plain Truth, kterou Acker Coaster už dlouho používal. Když se zeptal Zecha, co to tam ta písnička dělá, anebo proč si vybral zrovna tady tu, tak Zech neměl nějaký validní argument a oháněl se jenom tím, že mu to přišlo, že se to bude hodit tam. Acker Coaster mu tady tu lacinou vymluvil. Oh! Tak to je teda, aha, tak to už jsem teda přesvědčil, použili v outru stejnou písničku, jako on používá ve svých videích. Ty pičo, no tak ty vole, už jdu cancelnout, jdu napsat na Twitter. Normálně, kurva, popy playtime, okamžitě, vole, refundujte, nebo prostě, vole, dejte follow na tomhle kanále. Ty pičo, co si to dovolujou? Co si to dovolujou? Použít stejnou písničku od někoho jinýho ve videu. Já se poseru. Mluvu nesežral a proto na něho tlačil dál, ať řekne ten pravej důvod. Zech nadále tvrdil, že vůbec si není vědom, že Acker Coaster používá tady tu skladbu do outra, i když před nějakou dobu ve zprávách mu tvrdil, že sledoval většinu jeho animací. Takže je dost zřejmé, že Zech hraje blbýho a snaží se pouze vytočit Acker Coastera. Potom jako Zech to, tady to možná uznám, že dělal blbýho, ty vole, ale jako proč by nemohl tam mít tu stejnou písíčku jako on v outru? Zandal argument, který já doteď nejsem schopný zpracovat, že Zech obvinil Acker Coastera, že to outro ukradl on od nich. I když on už ho používal přes dva roky. To je dementi, dal tady no, v tom dokumentu je odkaz na úplně první jeho outro test, který obsahuje už tu stejnou skladbu, která byla použitá v té animaci. A tady to video pochází už z roku 2016. A aby tady toho nebylo málo, tak Acker Coaster vydal svoji vlastní animaci taky na Build Our Machine, která má tu stejnou skladbu v outru. A Enchant Mob udělal tu svou animaci dva měsíce potom, co ju vydal wow, Acker Coaster. S tím stejným outrem. Jak sakra mohl okopírovat Acker Coaster Enchant Moba? To nedává vůbec smysl. No, dále jako mu nedává, Acker Coaster no, napsal, že ví, že se ho pouze snaží vytočit a že to jakože nedává to smysl, do zprávy pro je vojebává, ale jako proč by on vůbec řešil, že používají ten samej song v outru? Nebo jako chápu, že o to asi sere, že mu to přišlo jako divný, ale vole vytahovat to jako, že to je cancel prostě jak svině, že by jako měli kvůli tomu přestat podporovat videohru, to by to nepřijde validní vůbec. To outro tam dal z toho důvodu, aby ho prostě naštval. Což Zech přišel s tím, že to není pravda, že se jim pouze líbí ta písnička a od téhle chvíle už to bude jejich outro. Což je lež, protože tady tu skladbu už nepoužili v žádné animaci znovu. Od tohohle no, momentu Zech už Podle mě ten Zech prostě si z toho dělal prdel, ty vole, Borec se předtím úplně zhodil, že řeší úplnou pičovinu, tak prostě mu napsal pár věcí, kterýma ho chtěl prostě jenom nasrat. Jo, což je to, že on to okopíroval, nebo to, že to budou používat od teď při každém videu.
ukázal svoje pravý barvy a už si nehrál moc na nějaký divadlo a přišlo to na reálnou šikanu. Například, když mu Acker Coaster napsal to, že celý jeho Discord server souhlasí s tím, že Zech to ukradl od něho, tak mu napsal, že jsou to jenom 9letý děti, nikoho to nezajímá a přesto by měl přestat vykrádat jejich písničky. Dál napsal, že kdyby neokopíroval tu songu, kterou oni používají, tak by se nic tady z tohohle nestalo. Že trolí, což ty vole. Už jde vidět, že se snaží ho pouze jenom vytočit a ví oba dva moc dobře, že Acker Coaster byl první. Po tomhletom incidentu byl klid. Acker Coaster přestal mluvit se Zachem a potom najednou jednoho dne mu přišlo toto. Zech chce po Acker Coasterovi, ať přestane být zlej na Enchant Moba. I když jediný, co Acker Coaster mu řekl, bylo to, že si nepřeje, aby jeho videa a animace byly kritizovány na kanálu Animation Sins. Což pokud nevíte, je kanál, kde se vezme nějaká animace a rozebírají se její chyby a nedokonalosti a to se počítá ve formě hříchů. A na konci se počet těch hříchů sečte. Problém u většině kanálu tady s touhle formou kontentu je to, že většinou to nepůsobí jako konstruktivní kritika a většinou si z toho jenom dělají srandu a urážejí to dílo. Což naprosto chápu, že tohle se těm tvůrcům té animace nelíbí, nic jim to nepřinese a akorát potom jsou z toho špatní, že schytali vlastně online takovej hate. I když se to nedá ani považovat za nějakou radu nebo kritiku. Dále Zech si do něho píchne tím, že prvně skopíroval jejich outro song a teďka udělá tady toto. A potom Zech ještě odpoví tady tou odpornou hláškou hehe. Zechovi je úplně jedno, že Acker Coaster si nepřeje, aby tady ty jeho animace byly tady v těch videích. A tak pokračuje dál tím, že si do něho píchne zase, jaký video si přeje, aby na ně udělali reakci další. Acker Coaster odepisuje, že nechce žádný, aby byly na ně dělány další reakce. A Zech pokračuje tím, že vypíše nějaký seznam videí od Acker Coastera, který se jim hodí na další tady ty syn reakce. Když vás takhle nějaký nezletilej člověk několikrát za sebou upozorní, že je mu nepříjemný, že koukám na bývděcek ze základky, že Pepa přebral Stanislavy a jeho barču, ty vole, jako jo, no. Jako jo. Jako neříkám, že Borec je, vole, nějaký svatoušek, jo, ale prostě točit o tom video a dělat kvůli tomu drama a cancel, to je mi přijde úplně dementní. Se takhle veřejně strapňujete, tak prostě se přestane, nebudete to dělat dál, ale oni prostě ne a budou pokračovat. Acker Coasterovi se podařilo ještě skontaktovat s někým tady z té synbranže. Jeho jméno a profil je vycenzurovaný, protože tady ten člověk byl fakt příjemný, snažil se mu pomoct a tak chce respektovat jeho soukromí. A vlastně co mu řekl je, že nějaký ty hříchy, které tam napočítali a to video je zbytečně až moc přísný na něho a že nějaký ty hříchy by upřímně ubral a nepřijdou mu ani jako adekvátní nějak. Tak... Čekej, mě to třeba zajímá, jak to vypadá. Animation Sins Acker Coaster. Why Acker Coaster disappeared? Aha, everything wrong with build our machine Acker Coaster. Co ani nevěděl, že se děje, člověče. Já jsem se díval na CinemaSins, to se mi strašně líbilo. Počkejte, to je vole. Tady, Animation Sins. Ale to je od Enchanted Moba. Ah. To je bez tak vykrajený koncept CinemaSins, jo, já jsem se na to koukal. Už CinemaSins je to v pohodě, protože tam prostě šituješ na obrovský nahrávací studia, kterým za A jde hlavně o prachy a jim uprdele, že někdo na ně šituje vole na YouTube a za B dělá na tom spousta lidí, takže se to tak nějak jako rozvolní mezi ně a můžou si tu vinu přehazovat jako horkou bramboru, ale když to děláš na jednoho člověka, který udělá někde nějakou animaci, tak prostě je to jeden člověk, že a všechno to jde na něj. Takže pouze víc potvrzení o tom, že si na něho vyloženě zasedli. No a jako úplně ta poslední kapka je tedy Poppy Playtime. Acker Coaster na té své hře Venge už pracoval od roku 2017. A plná hra vyšla v roce 2020. Což je o rok dříve než Poppy Playtime samotný.
Jak jsem zmínil už na začátku tohohle. Takže jeho Poppy Playtime udělali za rok, tyhle udělali tu jeho hru a řekli si, jo kurva, vole, uděláme to přesně jako ono, bychom ho nasrali, prostě pojďte, hastlíme hoši, je krkoustr, vydal hru, jde mu to pošlapat. Videa, obě dvě hry jsou si extrémně podobné, jak design postav, tak příběh. Vážně. Vážně, ty vole, obě postavičky mají dvě oči a usmívají se, kámo, ty vole, to je... Kontaktujte Evropský soud pro lidská práva. Tohle je kriminální totálně, vole. Běh i samotný popis na Steamu je téměř identický a... Téměř identický, ok, tak schválně. Ve snaze vyhrát nějaké peníze, Venge's Game Description, se rozhodneš prozkoumat jednou obrovské filmové studio, které zmizelo z čista jasná o pár let zpátky po špatném pádu se... Jsi uvězněný v tomto strašidelném opuštěném světě Rotnik Entertainmentu. Potom co bloudíš kolem, najednou probudíš duchy a jsi transportován do jejich světa. Jejich svět je jiný než ten náš, velice odlišný. OK, a Poppy? Musíte zůstat naživu v tomto unikátním horror puzzle dobrodružství, pokud se... přežít pomstychtivé hračky. Jakože tahle hra je v zapomenutým filmovým studiu a jejich hra je v zapomenutý hračkárně. Wow. Wow. Obě ty studia zmizely. Tak to je, no. Tak to určitě okopírovali, normálně dali CTRL-C. A tematika sama o sobě je taky stejná. Jako, podívejte se tady na ty obrázky a neřekněte mě, že tam nevidíte prostě nějakou inspiraci. To je když... No možná se tímhle charakterem inspirovali, no. Je to možný. Možná se inspirovali tady touhle hubou, ale prostě... Tak jako třeba ten výraz thin air, jako... Zmizeli, z čistá jasná zmizeli, použili ten samý wording u tady tohodla, ale jako dělat kvůli tomu nějaký drama, to je absolutně mimo. Když se ve škole zeptáte svého kámoše, jestli má ten úkol do matiky, on řekne, že jo, ale opiš to tak, aby to nevypadalo, že jsi to opsal, tak vznikne tady toto. I když je pravda, že Venge není úplně ta nejkvalitnější hra, jak technicky... To už bych teda spíš šitoval, že okopírovali Five Nights at Freddy's, než jako tohle. ...tak vzhledově a působí jako spíš vážně nějaká taková indie hororovka, tak Poppy Playtime se povedlo tady to udělat na poměrně dost vysoké úrovni a udělali lepší kopy v podstatě. Poppy Playtime není žádná indie hra, která by byla dělaná zvážně, anebo jenom protože by vývojáři chtěli. Tato hra už od začátku věděla, že prostě bude dělaná na to, aby nalákala malí děti a mladý publikum obecně. Stala se hitem tohodle roku, každý youtuber by to natočil a oni prodajou předražený merch. Tohle je celá záležitost Poppy Playtime. Pouze komerční záležitost a to prodat. Jejich merch je obecně úplně směšně předražený, dokonce plánujou vydat aj nějaký film, což teda pochybuju, že je to dobrý nápad, když máme teprve jenom dvě kapitoly a ne ani moc materiálu na čem stavět. Takže tipuju, že tenhle film dopadne podobně jako Slenderman film. Kámo, to je normální hate tohle video.
a taky měli v plánu udělat Poppy Playtime NFTčka. Což NFTčka minulý rok bylo takový hlavní téma a moc ne z dobrýho důvodu. Většina tady těch virtuálních coinů byly pouze skemy a lidi pouze přicházeli většinou o peníze, než kdyby něco z toho dostávali. A na úkor tady tohodle právě tady ta virtuální měna už pomalu umírá a Bitcoin třeba právě schytal obrovský pád tento rok. Mobgames si mysleli, že udělat NFTčka do jejich hry bude dobrý nápad z nějakého důvodu, ale schytali za to masivní hate, tak byli nuceni je zrušit a udělali potom přesně to, co udělá každý influencer, když něco pokazí. Peníze jdou na charitu nebo někam. V tomto případě peníze šly do nějaké společnosti, která měla za úkol zlepšit ovzduší a klima. Což samozřejmě jako to je dobře, že jo, ale dělají to jenom pouze z toho, že si chcou napravit reputaci. V moment, kdy Ackercoaster už nachytal nějakou sledovanost o tom, že mu ukradli jeho hru v podstatě, tak Mobgames byli nuceni vydat. Jo, oni mu ukradli hru! Omluvu. Tato omluva prosím pěkně není vůbec upřímná a jediný, co se v tom dokumentu snaží oni dosáhnout, je to... Oni se mu omluvili, ty vole, oni na něj neměli reagovat vůbec. Jesus Christ. Najít si jakoukoliv skulinku nebo jakoukoliv výmluvu, aby na sebe vrhli dobrý světlo a aby to vypadalo, že Ackercoaster si to všechno jenom vymyslel, anebo to byly pouze jenom náhody. Což když teďka už víme, jakou oni spolu mají historii, je jedna velká lež. Po této zkušenosti, co jsem zjistil, co Mobgames jsou doopravdy zač, jaký mentální deptání způsobili Ackercoasterovi, jak ho nechutně vykrádali a jak strašně je Poppy Playtime komerčně založený na to... Nechutně ho vykrádali, ty vole, normálně jejich postavička má zuby, který se podobají jeho postavičce z videohry a vzali si jeho písničku do outra jednoho videa, tyhle nechutně ho vykradli, normálně zabili ho dne, jak kdyby přišli, vymlátili výlohu a všechno mu tam to tam tady vzali. Tom jenom, aby vydělával převážně na malých... Jestli se mu omlouvají, tak se v podstatě přiznali, ne? Ty vole, kámo, i kdyby se k tomu přiznali, tak jako... v tom nevidím vůbec žádný problém. Jediný, k čemu by jako se měli omlouvat, bylo to, že se k němu chovali hnusně prostě, ale já nevím, co tam bylo jako v obou strany. To přijde jako klasický moment, kde prostě v nějaký komunitě nějaký borec kvůli něčemu začal být neoblíbený a oni si zvykli na to ho šikanovat, což samozřejmě není pěkná věc vůbec, ale prostě stahovat to na to, že ho vykradli a že by se na základě toho celý ty jejich firmy neměl kupovat jejich produkt, tak to by přijde scestný jak svině, ale možná to tohle video prostě jen nějak špatně podalo, no. Dětech. Upřímně nemám už chuť nějak tady tu společnost podporovat, nějak se o ně zajímat a mám aj dilema, jestli vůbec chci dotočit ty let's play z Poppy Playtime. Jestli se vám tady ty hry líbí, tak je to super. To jenom pokud vás to baví, tak já vám nic neberu, jenom dobře pro vás. Ale myslím si, že je nutný, aspoň abyste věděli, co jsou ti vývojáři zač a co udělali v minulosti. Protože neviděl jsem zatím tady to téma rozebíraný na české scéně a na to, jak tady ta hra je mainstreamová teďka, tak myslím si, že toto je docela fatální vědět. Každopádně udělat tady to video nebylo vůbec lehké, tak prosím, pokud se vám tady to video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a hlavně sdílet. Dáme lajčík, sice si přeju, abych si přál, abych to strávil nějakého jiného videa, ale bylo to pěkně rozvedený. I guess. Tak. Aha, 20.05. Mohl bych ještě poprosit Reddit. Artivape, co to je? Když Netflix dá do seriálu reklamu a to doslova. Bez vás bychom to nezvládli. Děkujeme, že vás máme. Jako, je to dobrý klip z toho, ale Artivape, cože... OK. Víš, ten nejsmutnější, ten týpek v tom videu, že nemám podporu a Poppy Playtime tam přeložil doslova video ze zahraničí. No a vím, už jsme se koukali, no. Musel jsem si dělat asi spíš pustit to video ze zahraničí.
OK. Hele, člověče, kouknu si, jestli tam nemám ještě něco. Druhá světová válka, každý den s velikostma armády. Tohle jsem si chtěl pustit, to mi přijde strašně edukativní a zajímavý. Máte tady i vlevo dole události, co se dělali, takže začíná to tím, že Němci vyhlásí válku Polsku. Jo, takže už je to po tom, co nás zabrali. This morning, the British ambassador in Berlin handed the German government z druhé strany a final note, stating that unless we heard from them by 11 o'clock, that they were prepared at once to withdraw their troops from Poland. Wow, si na tweet napsal EA, jo, EA to trošičku přehnali, no. I have to tell you now that no such undertaking has been received. To je docela klid chvilu, že? A finská válka zimní. Škoda, že z toho nejde poznat, že jim Finové dali přes prdel. Její komplet historie 2000 let, WTF, jak dlouhý to je, to video. Aha. Takže až nějak po půl roce Hitler dostal plány na to, napadnout Francii. Itálie ještě ani není tyhle spojená. Aha. Napadnutí Dánska a Norska. Švédi neutrálové. Nebo náhodou tady tohleto, jak se snažili Britové těma loděma zachránit. Jak se to jmenovalo ten film, ty vole? Jsem viděl, to bylo hodně dobrý. Jsou i lepší a mnohem podrobnější. To on to popisuje, že jo, tohle je takový. We should fight with growing confidence and growing strength in the air. We shall defend our island, whatever the cost may be. Ty vole. We shall fight on the beaches. Počkej, co je tady tohleto? Co je ta druhá polovina té Francie, co to je? Jo, Kiruna v Norsku byla hlavní zásoba uhlí a železa, vozila se to lidi za města na Revik. Rusáci si tady taky vole. Větší Francie, a to je co? Kolaborační režim. A jo, takhle. Takže nekontrolovaný Němcama, ale prostě spolupracovali s nima. Armed and guarded by the British fleet. Odložili invaze Británie. A Italové invaze do Egypta, ne? Založili osvěště s Japonskem. V Egyptu nepochodili, tak radši šli do Řecka. Přestože to Hitler nechtěl a tam se začaly věci srát. Rumunsko, Maďarsko se připojilo k ose. Jo, tady je vlastně ten historický zlom, kdy prostě Němci vybombardovali Angličanům vlastně vojenský objekty a Angličani pak letěli a vybombardovali Hitlerovi Berlin a Berlin, teda Berlin, Hitler tiltnul, normálně ho triggernulo, že mu takhle bombardujou jeho věci, takže tak on prostě jako pomstu bombardoval přímo jako města a civilní objekty a tím vlastně si tu válku posral, protože jako civilisty, to je ti k hovnu, to nepotřebuješ na to, abys vyhrál. Dodnes jsou tanky v Egyptě, aha. Mexiku, děkuji za suba. Operace Barbarossa, to je debil. Tomu nerozumím prostě, si nepovede se ti zabrat Egypt,
tak prostě pošleš vojáky do Řecka a prostě nepovede se ti zabrat Británii, tak jdeš na druhou stranu do Ruska, aby se pak spojili. Whose brilliant actions we see with our own eyes day after day. I hope. Italové dostali přes píču v Egyptu a i v Řecku, koukám. Aha. What the fuck? We have to gain the victory. Aha. That is our task. Okay, v Řecku prohráli. Ty vole, se tam zapojili nějak hodně. Co se tam stalo? Tam přišli Němci na pomoc. A už se to tam hromadí, Irák v tom byl taky, ty pičo. 3,5 milionu. Oh, už to jede. Už je tlačej, ty vole. Blitzkrieg, ty vado. Černá tsunami, ty vole. Ty vole. Moc nepojedou. No ještě je říjen, ještě pojedou. Ještě pojedou. Zabrali Moskvu, nechali tam všechno na pospás. A už je listopad. Už je listopad a už je zima. Už je zima, už to mrzne. A úplně jak Napoleon. A jsou v piči, ty vole, a už je tlačej zpátky. December 7th, 1941. A date which will live in infamy. United States of America. A pak se připojí amici a jsou v piči, no. Moskvu nezabrali nikdy. Tak to jsem si spletal asi s Napoleonem, že Moskvu, že všechno v Moskvě vypálili a odešli z toho. Ale že to jsem tam něco, že Moskvani z toho města uprchli. By naval and air forces of the Empire of Japan. Ale prakticky to sami udělali se Stalingradem, ne? Ty vole. Jak to, že se začali roznožovat po té zimě? Normálně jim to stoupá. Když se dostali až k Moskvě, ale nedošli tam. Aha. Stalingrad se brání, jo. Okej. Aha. To zkusili nudy. Ty, ale nešlo to do hajzlu tak rychle. Normálně tam je spíš posralo to, že prostě z druhé strany začali mrdat spojenci. Teď jsou na Stalingrad, aha. Šli na ropné pole. Oni věděli, no. Spíš ten plyn. A už zase zima. A už to jede v Africe, ty vole. Letadlama se to tam snažili zásobovat. A už je dveno stranej. A
do Stalingrad, tak začal ten spíš, tak, tak padl nebo ne? Respektu, jak začal spíš, tak tam padli ti Němci teď. Aha. Jo, to Švýcarsko tady celou dobu, ty vole. Ty ale furt jako nic. Furt jako nic, prostě jenom se tam zasekli, no, protože zima. Mi to trošku připomíná tu Ukrajinu teďka, no. A obrovská protiofenzíva od Sovětů. Já to ještě furt ani není vylodění v Normandii. A už to jede, už se jede od Itálie, Mafia dvojka. Šest tisíc Němců bylo zadrženo ve Stalingradě, ty vole. A ještě zima. Ty vole, a tady jak vidíme, tak to je Ukrajina zrovna. To je zrovna Ukrajina a tam se Němci snažili odrazit při překročení Dněpru. Takže to je vole řeka jak hovado, no. To je dobrý, no. Mám prostě celý video o druhé světové válce a míci tam budou prostě až v posledních minutách. Přijde, že veškerá věc, kolem který se točí prostě ta popkultura, filmy, hry a podobně, tak je o tom, co přijde v posledních dvou minutách. Ty vado. Jsou v Polsku. A už začíná Overlord. Tak už tam jsou Afrika, Itálie, jo, já vím. Jenom prostě tam vstoupili obrovským způsobem až od toho Overlorda, že jo. Kale Grime, děkuji za 10 měsíců, tady zpět. You are about to embark upon the great crusade toward which we have striven these many months. The eyes of the world are upon you. The hopes and prayers of liberty-loving people everywhere march with you. In company with our brave allies and brothers in arms on other fronts, you will bring about the destruction of the German war machine, the elimination of Nazi tyranny over the oppressed peoples of Europe, and security for ourselves in a free world. No, už to začíná vypadat trochu. Začíná vypadat. Já, ale z tohohle videa, tak jak to jde, tak mi to připadá, že veškerý vole ten příběh, veškerý to hlavní se dělo tady, jo, tady prostě byly 2 miliony vojáků, kteří se to snažili prostě zastavit, ty rudý hovada, co se tam valili, a pak tady tíhle si to přišli prostě vyžrat ze zadu. Si dozad gaming. Slovenci nezásobovali Rusko, tak by padli, proto to byli Rusáci schopni otočit. To je pravda, no, to je zase pravda. Oni Rusákům dali jako hodně materiální podpory. Zase podobně jako teďka dávají Ukrajině, ty vole, zase to je úplně zajímavý.
Ty vole. Už denacifikujou Slovensko. Jak lezou kolem toho Česka, ne? Nepleť si Rusákům versus Sovětům. Tak v dnešní době, ty vole, to je víc blíž než kdy jindy. Tyhle dva pojmy. Jak to popepíná to Česko, ne? Tak kdyby tam nechtěli vlíst normálně. Ty děláš, děláte si ze mě prdel, ty vole. Vidíte to? Co to kurva je, ty vole? To je prostě, ty vole, Česko, kurva, ne? Tam skrze to nejdem, tam jsou bažiny, tam jsou, vole, nepříjemní lidi, jdem, vezmem to radši přes severní frontu. Ale je pravda, že jako jsme hodně obklopení horama, no? Že když si to se kouknete na mapu Česka, tak máme hory úplně všude na hranicích. A tady si dali pusinku. Nádhera. Česko nechtěli do mostu. Nezapojit, že hranice Česka byly stále dobře zabezpečený bunkry. Spojenci a sovětská vás byli dobře domluvený, kdo bude mít Česko, protože proto se spojenci zastali těsně před hranicemi. Zajímavé. No. A je taky zajímavý, že od té doby takhle jako vznikla prostě železná opona. Prostě tak jak to tady takhle skončilo, jo, tak potom byl rozdělený svět na kapitalismus a komunismus. To je šílený, prostě oni společně jako porazejí nepřítele a prostě ti, co zbydou, tak vlastně se stanou skoro nepřáteli sami sobě. Ještě Berlín byl rozdělen, jo jo. Západní a východní Berlín, no. Tam vždycky koukali ti od komunistů přes tu zeď, jak se tam mají dobře. Vždy se portře po boji, ne? No to je hrozný. No. Ale jako je fakt, že čím víc jako spějeme dopředu, tak tím méně to jako je násilný tady tyhle konflikty, no. Bylo domluveno, že CSR bude v sovětské sféře a proto nemohli Američané dopravit, protože se na to na Jaltě dohodlo. To je zajímavý. Okej. Okay. Když se to jevilo jako, že osvobozujou a tak, tak prostě to bylo domluvený, že si to rozdělí, jako kdyby si to teritorium brali pro sebe, no. Nejkrásnější ostrov v Rudém moři, západní Berlín.